Skupina Barrandov uvádí. Válka světů 2, další vlna. Nikdo si nevšiml, že se to blíží. Tisíce astronomů pátrali ve vesmíru po známkách mimozemského života, ale to, co se stalo, nás zaskočilo. První útok postihl celý svět a byl zničující. My jsme surfovali po internetu a stáli ve frontě na naše sojové laté, kdežto jim stačila k přežití jediná věc, naše krev. A když nás sklízeli, stalo se něco, s čím nepočítali. Začali jsme se bránit. Armády celého světa, všichni obyvatelé země, až po nejmenšího mikroba se spojili, aby je vypudili zpátky, odkud přišli. Pak bylo po všem. O 2 roky později. A my začali budovat znova od začátku. Ale pro někoho noční můra teprve začala. Zvládneš to! Tati! Žádný tati. Potřebuju slyšet základnu. Znáš pravidla? Furt stejný řeči. Blá, blá, blá. Blá, blá, blá je třeba. Baterie jsou dobité. Dobrá práce. Tati, máš dneska večer práci?
Dneska večer mám práci, zítra večer mám práci, každý večer mám práci, synku, vždyť to víš. Hezký narosky, tati. Co? Značím si dny a dneska je 7. tak všechno nejlepší. Kde jsi to vzal? Vysomroval. Vysomroval? Co jsem ti říkal o somrování? Nechci, abys sám chodil. Ale jak tě můžu překvapit? Pořád tu nejsi. Mně se fakt nic nestane. Nic nestane? A jak tohle jediný, víš? Co se mi může stát, je, že se unudím k smrti. Alexi, dík, že jsi vzpomněl. Ale musíš pochopit, že jsi jediný, kdo mi zbyl. Já vím. Udělám něco k večeři. Všechno nejlepší. Děkuju. Dobré ráno, tati. Uvařil jsem snídaní, zase jsou fazole, ale můžeme přestírat, že to jsou lívance. Alexi, slez z kola a běž do bunkru. Dobře, kamaráde. Tohle jsou poslední AA baterie. Když mi slíbíš, že se nehneš, dokud se nevrátím, přivezu ti další. Fajn, za jak dlouho? Za 7-8 hodin. Ale to je věčnost. Vždyť tu máš čipsy. Žluklý. A taky tu limču, co si šetříš. Žluklý čipsy a teplá limča bez vapárty. Můžu jít s tebou. To už jsme probírali. Nevím, co se tam děje. A chci, abys tu na mě počkal. Je tu tma a taky zima. Nech si na sobě bundu. Schovej si ty dvě sirky, ano. A ti ta svíčka nezhasne. O, dostal jsem nápad. Nastavím ti budík. Spustí se za 8 hodin. Ale vrátím se určitě dřív, to slibuju. Dobře. Jsi šikula. Vrátím se co nejdřív. Svobodné jednotky a laboratoř.
16. Georgie. Jak se vede, Nate? Rád tě vidím. Georgie, znáš Viktorii? Viktorie Reedová, těší mě. Vicky dělala pro NASA, dokud byla NASA. Měla letět na vesmírnou stanici, když přišla invaze. Pomáhá rozšifrovat jazyk chobotnic. A jak to? Po první invazi jsme jednu zajali a od té doby se ho snažíme rozluštit. Použili jsme substituce šifer a celkem to dává smysl, ale rozhodně nám chybí klíč. No to si radši pospěšte. Proč to říkáte? Myslím, že Marťani jsou zpátky. Došlo k výbuchům kategorie C a E tady a tady. Ale zajímavá je ta odchylka hmoty kousek od zemského magnetického pólu. Kdy se ta data objevila? Asi před 4 dny. Chceš říct, že se vytvořil vír? Přesun hmoty. Taková škatulata. Zřejmě. Co je tohle? Červí díra, kde se hroutí prostor i čas. To je teorie. To byl mimozemský život taky, ale... Před plánovaným odletem jsme prováděli hodně simulací. Žádná z nich černou díru nevykázala. A co to dělá? To, že se z bodu A do bodu B dostaneš v časových skocích. Takže se odtud na Mars můžeš dostat... V nanovteřině. Přesně tak. To by vysvětlovalo, proč nás ta první invaze tak zaskočila. Přesně tak. V noc invaze NASA nic neobjevila. Než k tomu došlo, nebyly tu žádné odchylky. Spekulace se potvrdily. Ve vysílačce jsem zaznamenal vysoký šum. A co jste měl za DC komponent? Baterie. Pak jsou to unáhlené závěry. No, proto jsem tady. Vy na to máte zařízení, já ne. Mohli bychom zamaskovat zvuk a izolovat frekvence. Viktorie, běž to prověřit. Dobře. Jestli tam ten vzorec bude, najdu ho. Viktorie je žena na svém místě. Georgie, měl bys pracovat tady, s námi. Přestěhovat se s Alexem k nám, je tu bezpečněji a máme tu další děti a dokonce školu. Promysli to. Hodil by se s nám. Pojď, něco ti ukážu. To je Selma Ritrová. Chobotnice v první invazi zabil virus. Experimentovali jsme s různými druhy a různě je kombinovali. A ví o tom? Ona je vytvořila. Pracovala pro nás. Virus je klíčem. Jsem si jistý, že tak je porazíme. Jdeme dál. Tohle teď zbylo z naší obrany v první linii. Vypadají jako F-22. Rozšířené o jejich technologie. A to jde? Viktoria vytvořila schematickou šifru, která nám umožnila ukrást chobotnicím jejich technologie. Vybavili jsme jimi stíhačky, aby kromě jiného zvládli i let do kosmu. A kam až doletí? V tom je ten problém. My víme, že ty stíhačky můžou doletět na konec mezosféry, ale průletem do exosféry si nejsme jistí. Musíme přemapovat tu šifru. Ano. Odpověď nalezneme v chobotnici. Víme, že pro průchod exosférou mají nějaký ochranný štít. Musím ti ukázat ještě jednu věc. Takže ta věc je... Jo, mrtvá. Mrtvá? A byla živá? Myslíme, že ano. Jako živý organismus? Kyberbionická. Nic podobného jsme nikdy neviděli. Z té lodi jim krademe další technologie. Určitě je mrtvá. Bože, to doufám. Je v ní Viktorie. Pojď ji zachránit. Zřejmě ji ovládají jakési buňky. Očití svědkové první invaze říkali, že ty lidi skladovali uvnitř lodi. Co se dělo pak? No? Pánové, myslím, že byste se měli podívat na tohle. Páni, kde to jsme? Tohle je řídící centrum, jako kokpit. Bez oken a pevné geometrie. Správně. Akorát jsem si všimla, že tato chodba vede k vortexovému generátoru. Nebo jsem si to myslela, jenže ve skutečnosti jde o modulátor pásma UHF. No, zhruba řečeno. Jako vysílač. Správně, mateřská loď s chobotnicemi komunikuje. A naše satelity využívá jako majáky. Martěni vysílají pomocí ortogonálního řetězce čísel, ale můj tým...
ho až doteď nebyl schopen přeložit. Avšak, když jsem do toho algoritmu vložila data z vaší radiové frekvence, objevila jsem šifru. Sledujte tohle. Žije. Ano, to se vám snažím říct. Zapojili jsme jeden frekvenční set a bum! Zatraceně. To je ten klíč. Musíme za majorem. Výborně. Skvělá práce. Majore Kramere, musím s vámi mluvit. To jsem blázen. Koho to k nám čerti nese? Zdravím, pane. Georgi, rád vás vidím. Co Felicity? A promiňte mi. A Alex? Oh, ten se má dobře. Roste jako z vody. To je dobře. Potkal jsem Johna po invazi. Pobývali jsme v Blackwateru. Skvělá rodina. Jsem rád, že se Alexovi daří. Díky, pane. Myslíme, že máme klíč. Propočítal jsem trajektorie a zřejmě jsem lokalizoval zdroj příštího útoku. Máme pravděpodobný vstupní bod Einstein-Rosenova mostu. Časový skok? Toto jsou data z mého teleskopu. Zachycuje 650 km čtverečních. Tohle bylo minulý týden. A teď se podívejte sem. Tohle je před 4 dny. A tohle tady je sluneční skvrna nebo erupce? Nebo jejich mateřská loď. To je skok v čase. A co tyhle malé tečky? Zřejmě menší lodi vylétávající z mateřské lodi. Můžete to nějak ověřit? Pracujeme na opravě satelitního spojení s Hubbleovým teleskopem. Snad bude fungovat. Mohli bychom ho zaměřit tím směrem. Dobrý nápad. Mám z něj dobrý pocit. Georgi, mohl bys zůstat na základně a spolupracovat s doktorem Gormanem? To bych rád, ale musím za Alexem. Přivítal jsem. Mezitím chci, abyste ten teleskop zprovoznili. Vicky, ať jsou moje lodě připravené. Ne, prázdná nádrž. Zatraceně. Promiňte, potřebuju benzín. No jo, díky. Přišel jsem jen pro benzín. Došel mi několik kiláků odtud, jste má záchrana. Co máte? No, lístky na jídlo na 14 dní. Čtyři kupóny. 10 litrů. 10 litrů mají hodnotu aspoň 30 litrů. Co? 30 litrů?
Tak jo, poslouchejte. Když přihodíš svoje hodinky, dá to 30 litrů. Já žádné nemám. Tohle není tvůj šťastný den. Dej mu 10 litrů. To je zlodějina. Krásný den. Tati? Tati? Jenom. Proč mi to děláš? Proč mi sakra nedáš pokoj? Nemůžeš mi vzít ženu a dítě a můj život a nechat mě tady? Nastavím ti na hodinkách budík. Spustí se za 8 hodin, ale vrátím se dřív, slibuju. Mně se nic nestane. Odpusť mi to, Alexi. Oči ti svědkové první invaze říkali, že ty lidi skladovali uvnitř lodí. Co se dělo pak, no? Já tě najdu. Jasně, já tě najdu.
Sakra, nesej tam! Tak, na co čekáš? Na co teda čekáš? Musím najít syna. Ty jsi neutek. Já jsem na tebe volal. Měli jste ho vidět. Postavil se tomu tváří v tvář. Díky za pokus. Já myslel, že jste vyvázl. Kdepak. Stejně mě dostal. Otče, pomodlíme se, prosím. Jistě. Alexi. Buďte silní a odvážní. Nemějte strach a nestrácejte kvůli nim naději. Protože váš pán a Bůh je s vámi. A on vás nikdy neopustí. To je kravina. Už jsem tu jednou byl. No bezva. Tak mi ukaž, kde je východ a vypadnem. Tak snadné to asi nebude. Nebudeme moc daleko, ne? Pořád jsme na zemi, ne? Pšt. Bože, chce nás to zabít, nebo co? Musí to být cesta ven. Co? Já žádný východy nevidím. Já jsem nadporučík Peter Land. Rád tě poznávám. Musím najít syna. Svobodné jednotky a laboratoř. Majore. Jak dlouho ještě? Snažíme se ze všech sil. Musíme spustit plán B. Žádný plán B není. Musíme najít tu mateřskou loď. Nedostaneme se nad 150 kilometrů a potřebujete alespoň 600 kilometrů, abyste ji vypátral. Tam taky budu, když se pospíší. Stingray. Pane. Tak mluv. Vyměňujeme ložiska, ale stihneme to. Na MC1 jsme naložili nervové plyny. Některé mají i ipery. Kolik jste jich naložili? Každá loď jich má 5. A Viry taky? Ano. Stingray, za chvíli se tam uvidíme. Ano, pane. Měli bychom promyslet pozemní útok. Měli bychom jí říct, ať sebou hejbne. Na exosféru, musím vědět, že budou chráněni. Už vkládám kodeky. Za minutu můžete do vzduchu. Doufejme, že Georgeovi souřadnice sedí. Vidíte něco? Už se letouny pohybují? Jsou ve vzduchu! Zpátky! To je ono, Vicky, máme to! Co to bylo?
Rázové vlny, pane. Od čeho? Od nich. Vstoupili do atmosféry. Majore, řekni Vicky, že je musíme dostat do vzduchu. Jestli nás ti parkanti zastihnou na zemi, zničí nám celou letku. Dělá na tom, ale možná je pozdě. Proč? Co se stalo? Momentálně dostáváme hlášení z celého světa. Útok už začal. Pane, problém vyřešen. Zahaj startovací sekvenci. Startovací sekvence jede. Dobře poslouchejte. Tady Alfa. Chystáme se zaútočit na mateřskou loď. Nachází se nad naší atmosférou. Jsme přesvědčeni, že když dostaneme matku, zbytek podlehne. Pro většinu to bude jednosměrná jízdenka, ale ne každou bitvu vyhraje ten největší pes. Štěstí přeje odvážným. Takže si vykasejme rukávy a pořádně to těm smetkům nandejme. Hodně štěstí. Jsi připravená? Kluci, nejde mi řízení. Klid, soustřed se na to, co máš před sebou. Squid Killer je tady Alfa. Řízení obsluhuje komunikační centrum a my ho převezmeme po startu. Jen klid. Pevný nervy. Je blbý, ale no tak. Pane? Dýchejte! Dýchejte! Pojďte za mnou! Rychle! Rychle! Nedotýkejte se stěn! Alexi! Peter. Robert.
No tak víte. Jsem tím dlužníkem. Musím najít svý dítě. To je moje krev? Ono nás to vysává? Doufám, že se tím zalkneš. Utíkejte! Nedotýkejte se stěn! Nedotýkejte se stěn, nedotýkejte se stěn a pak do jedný skoč. Myslím, že chce, abychom šli za ní. Šli jako kam? Nevím, ale tady zůstat nemůžeme. Sakra, sakra! Počkat, myslím, že něco mám. Ne, do háje. Základno, kde jsme? Ve 20 kilometrech. Za 80 kilometrů dosáhne letka mezosféry. Už Viktorie přišla na ten klíč? Ještě ne, Alfo. Raketoplány tu ochranu potřebují, aby proletěly mezosférou, jinak se rozpadnou. Pracujeme na tom. Musí vyletět z atmosféry. Vpravo na 3 hodinách máme hosty. Naše satelity zachytili asi 20 blížících se lodí. Pane, dovolte mi pálit. Nestřílejte, šetřete si zbraní na mateřskou loď. Tady Alfa. Nestřílejte. Opakuji, nestřílejte. Je jich moc, pane. Alfa, mám je za zadkem. Charlie 873, utvořte formaci. Asi tak dosáhnou 100 kilometrů. Kramer je na 40 a stoupá. Za 20 minut. Vydržte ještě 20 minut. Dalších 20 minut vám nedám. Moji lidé takhle blízko povrchu umírají. Musíme nahoru. Zrychlit. Já to otočím. Stingray, drž se cíle. Už jsme hodně blízko. Soustřed se. Jste na 92. kilometru a my to ještě blížíme nemáme. Blížíme se k mezosféře. Brzy bude pozdě. Vstoupili do termosféry, jsou na 95. kilometru. Já to nemám. Tak co, už to má? Opakujte, neslyším. Pořád to nemám. My tu zařveme! Vicky, my schoříme! 97. Vraťte se, nevyšlo to, vraťte se! Mám to. Funguje to. Dokázali to.
vidíte? A že to nebylo tak těžký, že ne? Alfo, díky bohu, že jste naživu. Už vidíte mateřskou loď? Opakujte. Mateřskou loď! Vidíte tu mateřskou loď? Pane bože. Potvrzuji. Vidíme ji. Je tak velká. Tady Alfa, připravte se k útoku na mateřskou loď. Co to je? To světlo, zvětšuje se to. Základno, vidíte to? D-Brain se otevírá. D-Brain? To je otevřený řetězec, vidíš? To vybuchuje hmota tachyonových částic a šíří se dál. Pane, to je červí díra. Pane, ztrácím kontrolu nad lodí. Pane, myslím, že právě spolkla tu mateřskou loď. Co se stalo? Kde jsou všichni? Rychle zapiš tyhle údaje. Z na 300. Y na minus 383. X na 59,65 stupních. Co to je? Tam hoši právě skočili v čase. Bože můj. A kam? Podle mě tam, kam zmizela ta mateřská loď. To jsme. Na zemi, brácho! Jsme doma! Jsme na zemi! Nikdy jsme ji neopustili! Dostali jsme se ven! Něco tu není v pořádku. A víš, co nebylo v pořádku? Ta odporná krvežíznivá, ta nebyla v pořádku. Kam to jdeš? Najít to děvče, co nás zachránilo. Jestli to dokázala, najde jí tu loď. No, to je skvělý nápad. Sotva jsme z ní venku, není nic lepšího, než se do té potvory zase vrátit. Běž se svou cestou. Nechci, abys se mnou ztrácel čas. Co, ty se mnou rozcházíš? Jen říkám, že tohle je má válka. Tvoje válka? Tvoje válka? Fakt? Pokud si pamatuju, ty zrůdy zabili většinu mých lidí na 23. Když se to stalo posledně, zařvala moje holka. Myslíš, že mi vůbec nechybí? Mluvíš s bráchou? Nebo s mámou? Tvoje válka? Prosím tě. Kámo, tady nejde jen o to, jestli najdeš svého kluka. Tady jde o mnohem víc. Nejde jenom o to najít svý dítě. Já to znám! Už jsem to viděl! Máš posttraumatický syndrom! Musíš se začít vyrovnávat s realitou! Promiň, počkej! Počkej, kamaráde! Ale no tak. Omlouvám se. Promiň. Asi mám ten traumák já sám. Pozemská základna volá majora Kramera na velitelské lodi. Ozvěte se, prosím. Nic. Ale zatraceni.
Sakry, šmrkni na to. Ha, pojedem ve velkým stylu. Klimoška. Třeba něco budou hlásit rádiu. Máme klíče. Vybitá baterie. Kára se dá rozchodit i jinak. Chybí motor. Tady Alfa. Slyší mě někdo? Tady Alfa, je tam někdo? Alfo! Stingray, díky bohu. Alfo, tady Squid Killer, co to sakra bylo? Skočili jsme v čase. Já myslel, že to je báchorka. Pane, to je Mars? Potvrzuji. Podej hlášení o stavu. Mám 25% paliva a jsem funkční, pane. Dobrá. Chci, aby všechny lodi zůstaly v současných pozicích. Já tam poletím, ať víme, proti čemu stojíme. Rozumím, Alfo. Páni, ta mrcha do mě asi něco napumpovala, je mi šoufl. Počkej. Potřebuju vodu. Umírám žízní. Takhle to nepůjde. Co? Chce to plán. Zkusíme se dostat na střechu nebo někam a rozhlídnout se, ať vůbec víme, kde jsme. Ty zůstaň tady. Hned se vrátím. Fajn. Bezva nápad, já zůstanu. Jsem Grogi. Vrátíš se, viď? Možná ta loď všechny cucla, Georgi. A zůstali jsme jenom my. Bože, jsem jetej. Bezpečno. Co si zač? Vši jedna z těch jako ty. Moc jich nebude. Co? Je jich víc? Je jenom jeden a bude moc zklamaný. Tu, někoho hledám. Malého, 10letého kluka. Jmenuje se Alex. Alexe znám. Vážně? Je mrtvý. Je. Cože? Byl to můj bratr. Umřel s mým tátou. Teď je v nebi. To je mi líto. Já v nebe nevěřím. Dobrý, dobrý, jsi naživu. Dobrý, takže jste dva. To je lepší než jeden. Dva jsou lepší. Koukám, že jsi našel. Vlastně ona našla mě. Musíme jít. Jak je to slovo? Co je? Raf! Proboha, Georgi. George, to je silný jméno. Ty nám pomůžeš. Nám? Honem, musíme jít. Viděl jsi, co má na tváři? Je to nakažlivý?
Jak dlouho musíme na toho trotla čekat? Jenom dva. No, bylo jich víc. Někteří se ztratili a jiní se mnou nešli. Promiň mi to. Sisi, vedla ses dobře, vedla ses dobře. Jo, ale jenom dva. Zdvojnásobila jsi náš počet. Jsi moc statečná. Ukaž mi je. Pojďte, pojďte. Já jsem George, to je Pete. Shackleford. Je vás tu víc? Bývalo. Teď jsme jenom Sisi a já. Chobotnice. Musíte mít žízeň. Ten filtrační proces zanechává divnou chuť na patře. Jo, fakt, nekecáte. Co si dát něco na povzbuzení? Jo, jasně, že jo. Filtrační proces. Chobotnice po první invazi vědí, že mikroby v naší krvi jsou pro ně smrtelné. Ale krev je pro jejich přežití zásadní. Odpověď je homogenizace krve. Od první invaze provádí experimenty a hledají nejlepší způsob. Většina unesených byla vysáta a jejich krev uskladněna, dokud nebude proces dokonalý. Ostatní jsou drženi naživu kvůli experimentům. Ostatní. Děti. Děti. Da. Sakra. Celkem ujde. Chvíli trvá, než si zvyknete. Je syntetická. Moonshine? Tak trochu. Dáváme do ní všechno. A proč? Nejsou zdroje. Věci se těžko schání, když trčíte na Marsu. Taky vidíte ten blázinec tam venku? Potvrzuji. Oh, Stingray Alfie, něco mě táhne! Rozumím, Stingray, mě taky. Co se děje, sakra? Zdá se, že jim letíme vyhlásit válku. Nevzpomínám si, že by Mars Rover poslal fotky těchhle míst. Jo, nevím, co za nemoc vy dva máte, ale zahrává si s vaší myslí. Technicky jste ještě na lodi. Ale ta loď je na Marsu. Já tomu tady říkám Petriho miska. Postavili to chobotnice, aby znovu vytvořili ty viry. Takže je to jako klec na křečky. Přesně tak. Akorát, že my nechceme běhat v kočku. Jste blázni. Takže určitě nejsme na Zemi. Na Zemi jsem nebyl už 2 roky. 2 roky? Zajeli nás po první invazi. Myslel jsem, že je nás víc. Proto jsem se protáhl trhlinou a tady Sisi byla jejich hostem hodně dlouho. Hoši, vidíte to, co já? Dobrá, sletíme níž. Něco mi říká, že na to budeme mít pouze jedinou šanci. Čekám na povel, pane. Mám to na bolest. Ničí vám to mozkový buňky. Chápu, že je těžké to všechno vstřebat. Sisi vám to ukáže. Ne, ne, já nechci zpátky. Nepříjemné vzpomínky.
Georgi, ty tomu Magorovi nevěříš, že ne? Musím si to ověřit. Člověče, tohle je šílený. Co jiného mi zbývá? Tohle místo není skutečný jako já. Obnovení prostředí Petriho miska, prosím tě. Je to tam. Najděte nouzový východ. Nouzový východ ještě nikdo neskusil, buďte opatrní. Běž první, kryju ti záda. Nouzový východ. Nevstupovat. Tady pozemní základna. Volám majora Kramera na velitelské lodi. Ozvěte se nám. Už nemáme žádnou letku. Armádu. Ani domobranu. Přesně tak. Chceš se opít? Jo. Drž se. Dobrá hoši, držte se. Vstupujeme do atmosféry Marsu. Zvládli jste to. Potvrzuji, tady Squid Killer. Potvrzuji, jsme tu všichni. Dobrá hoši, utvořte formaci. Teď. Kristova. Squid Killer doleva. Zkus se dostat k mateřské lodi a nenech se sestřelit. Nesmíme přijít po tvoje biohlavice. Letíme dovnitř. Tři v jednom balení. Rozumím, Alfo. Zásahu. Letím k vám.
Soustřeďte se! Pálte! Pálte jí jenom do středu! Drž se poblíž, Squidkiller. Cíl za 8. 7. 6. 5. Dobrá. Zbalíme svých 5 švestek a vrátíme se zpátky do mateřské lodi. Slyšel jsi ho? Děti nechávají naživu. Alex tu někde je. To je sebevražda. Zmlkněte vy nás, Osko. Kilometry tunelu. Chytí vás dřív, než se vůbec přiblížíte. Dovedl bych vás tam sám, ale... S čím vlastně marodíte? Když jsi si byla za pokusného králíka, byla za hvězdu. Ať s ní dělali cokoliv. Všechno přežila, až směs těch virů vytvořila jakousi super chřipku. Jak to, že ji nezabila? Ale zabíjí, jenže pomalu. A vy jste to od ní chytil? Ne tak docela. Sám jsem se infikoval, ale už bylo pozdě. Zaútočili dřív, než jsem to stihl rozšířit. Proto se si vrátila zpátky na loď. Proto jsme tady. Já to nechápu. Jste součástí hnutí odporu. Hnutí odporu? Ty, já, tahle mrtvolá prdla holka? Jediný, co chci, je najít moje dítě. Váš syn. Váš syn je jen maličká část skládanky, Georgie. Otázkou je, jak daleko chcete zajít, abyste ho zachránil. Co s ním máte v plánu? Mrťanský Armagedon. Když to budete mít v těle, až vás chobotnice vezmou na loď. Vaše krev kontaminuje jejich zásoby, s nakaženou krví dlouho nepřeží. To tu loď zabije? Nakonec ano. Aby jí to zabilo rychle, musela by dostat přímý zásah do srdce systému a nevím, kde je. Pardon? Ne, díky. Já vím, kde je váš syn, Georgie. Já to vím. Můžete ho osvobodit, znovu obejmout. Je to jednosměrná ulice. Vydejte se po ní. Sisi vám ukáže, kde je. Georgie, musí to jít jinak. Ten člověk umírá. Tohle nemůžeš. Shackleforde, řekněte, kde je můj syn? Kde je můj syn? Bože. Ne. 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 Dobrý. My to zvládneme, klid. Nepodávej se tomu. On věděl, kde je mý dítě. Věděl, že je naživu. A my ho najdeme. Najdeme ho. To je jeden z našich. Jdeme hledat Alexe.
Ty stíhačky můžou být jízdenkou domů. Jo, jestli je najdeme. Počkej, musíme najít vchod. Když najdeme vchod, najdeme i moje dítě. Ta malá by to věděla. Akorát kde tu praštěnou holku najít? Ta se nevrátí. Jak to víš? My ji najdeme. Snažím se ti říct, že pošahaný ženský jsou moje specialita. George, musíme odsaď vypadnout a hned! Ne, to je moje vstupenka dovnitř. Ne, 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 ne! Ne, ne! Jdeme! Počkej chvíli, za mnou!
Co to sakra je? To je mozek, Pete. Tím komunikuji. Musíme jít dál. Počkej. Musíš mi pomoct. Co s tím chceš dělat? Naber mi trochu krve. Já to s jehlama neumím. Neboj se, do toho. Tati, co to děláš? Člověče. Neboj, cvečku. Jsme tady, blbnem tu s jehlama a budu nabírat krev. A je to. Klid, klid. Tati, co ti je? Brzdy je jedna. Tati! Slyšíš to? Musíme pryč, Georgi, rychle! Drž se za mnou, Alexi, a nedotýkej se stěn! Alexi! Otočím hlavní trysky a snad z toho dostanu dostatečný výkon, abych se dostal... Kdo jiný by to dokázal? Myslím, že tudy. Co tu pro boha děláš? Skvělé načasování, zrovna se chystáme odletět. Je tu ještě někdo? Je tam hromada lidí, pane! Dobrá, nažav loď a naber co nejvíc lidí. My odlétáme. Odvezeme tátu odsud pryč. Mateřská loď umírá. Počkej mě, kámo. Něco pro tebe mám. Tyhle patřili nejlepšímu pilotovi na světě, mému otci. Vydrž, Georgi. Neboj, táta se ti uzdraví. Připravit na vzlet. Georgi, vydrž, kamaráde. Vydrž, tati. Odvez nás pryč, Alexi. 5, 4, 3, 2. Musíme najít souřadnice časového skoku. Hoši, myslím, že to mám. Viktorie, potřebujeme souřadnice časového skoku. Viktorie, ozvi se. Gormene. Potřebujeme souřadnice časového skoku, slyšíš mě? Potřebují souřadnice časového skoku. Tady jsou. U. Z300. Y minus 483, X 59,65 stupňů. Máme to. Máme to. Uvidíme se doma. Paráda. Držte se pevně. Brzy proletíte červí dírou. O 3 měsíce později. Kde jsi se naučil takhle vařit? To jsou bonusy za čas strávený v PK. Kázeňský krok? Obávám se, že jo, pane. Ale dneska nám to rozhodně bylo k dobru. Bylo to skvělé. Děkuju. Já děkuju. Už se dojet, Alexi?
Omluvíte mě? Jistě. Je to pro něj příliš těžké. Je to ještě malý kluk. Já vím. Jak je, kamaráde? Dobře. Lecos se ti honí hlavou. Alexi, chci, abys věděl, že jsme tvoji přátelé. Jestli si chceš o čemkoliv promluvit, přijď za námi. Dobře. Tenhle svět se stal místem, kde kluci jako ty a já musíme rychle dospět. Jsem moc hrdý na to, jak to všechno zvládáš. Chybí mi táta. Jo, to mě taky. Cvrčku! Já snad s ním. Tati, ty jsi tady? Pomalu, chlapče. Drží ho pohromadě žvejky s lepící páskou. Já se o něj postarám. S tím počítám, synku. Majore. Georgi, tak rád tě vidím. Víte. Kamaráde. Vítejte zpátky. Rád vás vidím, Vicky. Máš moc hezký hodinky. Ty mám od táty. No, vidíš, jo. Pojď, koukám, že si pěkně debužírujete. No jo, běž, nandej si. Ahoj, Vicky. Ahoj, Gormene. Jak na tom je? Chvíli měl na mále, ale infekce je pryč. Bezva. Potřebuje už jen být doma. Ty máš teda kondičku. Jde ti to? Jo. Rozsvítíš celý městečko. Oh. A teď pozor. No, a ty. To je co? Mm-hmm.